Já se, Pavel, vítám vás u mého čtvrtého vlogu. Dneska si sklazeme malou skalku. Máme tady modrý pevný pro vás, jak můžete vidět. Takže by se mi nic nemělo stát. Takže první, takže to lozit, tam musí být pevně ujištění, aby když budete třeba tady za to, tak aby vás to nepustilo, protože by vás to pustilo, spadne tu úplně sem dolů, můžete si zlomit, já nevím co. Tak jo, musíte být takto. Když budete takto, tak vás to bude zbytečně, kdyby převažovat. Buďte takto, buďte, kdyby na to říct vlnová, že se snažte být. Tak jo, takže já jdu. Začneme to v pohodě. Začni se to ani nechýve. Tady to v pohodě. Tady se neudržím asi. Já si musím pořádně držet.